Takže ahoj lidi, my vás vítáme u dnešního videa. Dneska jsme tady opět s Georgem a dneska to je Hollywood a my vám dneska ukážeme, jak se zase Hollywood změnil za posledních třeba 6 měsíců, to jsme tady naposled točili. I když to bude už díl možná, to jsme tady byli rok. My jsme tady zrovna téhle jedné konkrétní ulici, jsme tady tohle procházeli, takže si to můžete porovnat. My vám to linkneme, to video do popisku, takže se můžete podívat. Důležité je zmínit to, že tohle není žádná jako vyloučená lokalita, tohle je fakt jako centrum Hollywoodu a pomalu se z toho tady stalo ghetto město, jo? Takže my vám dneska ukážeme několik takových částí, které patří do toho ghetto města prostě, jo? A tohle je konkrétně ulice Wine. My už víme, že ani nemá cenu, je tady na chodník, že jdeme rovnou na ulici. Ty jsi mi hlavně o tom řekl. Ty jsi tu už šel před pár dny a říkal jsi mi, že se to tady změnilo, poslal jsi mi video odsaď, já jsem na to čuměl. To se drasticky změnilo během třeba 2-3 týdnů. Tady byli lidi pořád, ale bylo jich třeba vyloučeně jenom 5, 6, 7, 10. Teď je tady celá komunita, která vyrostla. Mají tady všichni své věci naházený. Nic nedělání celý den, bordel. Pak musíme vyčekovat druhou stranu, ale vyčekujeme nejdřív tuhle. Jo? A je nelegální vzít jim ty věci, přemístit je, vyhodit je. To je smrát, cítíš to? A ty lidi, jo. Porovnej tu spolu s Verdes. Ty lidi, taky nelegální. Technicky vzato. Kdyby to někdo udělal, tak to možná nebude nikomu vadit. Ale dopustil by se přestupku. To zatím nikdo nechce. Ale musím říct, že ten kýbl s vodou už tak trošku přetýká poslední dobou. Trošku? Já bych řekl, že ty vole, že to přetýká už dost jako. I to je strašný, tohle je centrum. Vyčekujeme druhou stranu. Čekáme tu druhou stranu, protože s tama se pojí jedna historka, o které jsem už mluvil. Takže zajedeme tady, to přejedeme tu cestu a ukážeme vám druhou stranu. My vám dneska ukážeme několik takových částí toho Hollywoodu, které se fakt změnily na totální ghetto části. Pojedeme i před budovu CNN, nebo respektive těsně vedle ní. Pojedeme pod několik mostů, které tady jsou, abyste viděli, jak tady dokážou lidi si to přetvořit, prostě to veřejné prostranství k obrazu svému, tak jak jim to vyhovuje. Jo? Tady, aby jsme třeba vám vysvětlili, tak tady tenhle komplex, úplně přesně nevím, co to je, ale spíš je to takový nějaký arménský sál, také komunitní centrum, že jo? A já tady k tomuhle konkrétnímu místu se pojí jedna story, protože já jsem tam byl na casting na LA Fashion Week, na modní molo, a to je v roku 2014 a vím, že tady v té oblasti nic nebylo. Ani jeden stan, byl tady v klidu a je to 6 let zpátky. Tady místo těch stanů stála řada holek, které všechny měly stejné oblečení, protože všechny šly na ten stejný LA Fashion Week, což je tady fakt asi největší jakoby módní událost vždycky roku. A vy jste tady šli a všude tady byly holky ve stejném oblečení, které právě šly tady na ten casting. A teďka právě když to vidím, jak to tady vypadá teďka, tak vám můžu říct, že to je fakt jako je ghetto město. No. A já bych o tom ani nevěděl, protože tady moc jako nejezdím, kdyby tady Tudman El George neřekl mi to. Vemte si, že tohle jsou biznesy. Tady vám někdo zaparkuje káru. Tady má železný mříže. Tam je větší než to si děláš stranu, že on tady má i mříže do toho. Co se týče čtverečních. Jo, na nás bude troubit, ale jo, kudy mám jít, ty? Ale na ostatní ne. Šitráků. Tak ty mříže mě dostali. Ty jsou dobrý. Kde by tady šlo zaklepat, aby se zaklepali, jestli nás tam nechají podívat. Sap, tam týpek na nás jede o sap. Hey, to je psycho. You guys living here? Neslyším you guys living here? Nice. Wow. How many rooms you got in there? Oh yeah? You know, we're doing some social work. We're just wondering if we might like take a peek because we really want to know what they look like inside. I wouldn't mind if sure. Co ti říkal? Nic? Můžu se zeptat, co říkají lidi bevnitř a podle toho si můžeme nahlédnout nebo ne? Jo, já ti dám helmu, ale nenahlédnu tam, klidně můžeš ji tam strčit nebo hodit. Ty kokos, jaký house. To je hustý, kámo, toto je. So anyway, a friend is in the process of getting it on right now, so I don't think you want to film that part, but... Someone's getting on in there? Yeah. If you want to come back, we can skip that, it's fine. If y'all want to come back, I'd be happy to show you, like, maybe like a, you know, half hour or something, if you want to take a peek down. Right on, man. All right, thanks. George, thanks for that. All right. Kokos, tak týpek si tam připravuje dávku vevnitř? Ten musel být novej, a míň psychicky narušený. Hej, nevím, jestli tam chci nahlížet do toho, mám pocit, že by mi ta kamera asi upadla z té helmy, hej, kdyby tohle ta kamera viděla. Ale pro své fanoušky to určitě uděláš. To jo, no, ale hej, toto je extrém. Takže on ti řekl, že se tam jako připravuje dávkovicu, takzvaně? Ne. Get it on, to znamená něco jiného. Jo, a co to znamená? Zkus je tady poučit. Jakože takhle, jo? Ty vole, tak to je trošku něco jiného. A jako on úplně ne. I don't know if you wanna film that part. Já úplně, cože, hej. Nechcem to natočit, kámo. OK, tak tady tohle je ten komplex, jo, o kterém jsem mluvil, kde probíhají vždycky ty castingy na prostě ty velké eventy. A prostě tady před 21 lety doslova ještě nebylo, jo, takže... Fakt, to je až takhle nové, jo? Opravdu. Okay. Tohle je ta budova, jak jsem říkal, tam manažer. Jo, tady jsme vlastně končili to minulé video. To je ten týpek Salba Rolling Stones, jak tam jsou takhle jenom ty kalhoty vyfocený, se pocať. No hele, tak teďka půjdeme dál, ne? Jo. Protože tady dolů bychom se zase vraceli zpátky a teďka vám zase ukážeme další část, která se změnila na ghetto město. Jdeme na to. Tak my jsme jeli na další místo, co jsem vám chtěl ukázat, ale po cestě jsme viděli tady tohle. Zrovna tady je nějaká budova nějakého filmového centra. A chceme vám ukázat, jak tady jako týpek přímo udělal města přijel cirkus Humberto. Ty kokos, ten masakr, jak to má nahoru na té větvi normálně dané. No právě, to nás to tam jako přehodil nějak, nebo tam vylezl? Tyjo, to je extrém, toto dívek, to má ty kolíky prostě. Má zakotvené to tu má, tam se suší prádlo vzadu. To je hustý, kámo, to je fakt hustý. Zakotvili do země tady. Ale dal tady jako ty, víš, jak ty kuželky, takže jako ohleduplnost. Ty vole, OK. Tak hej, no tak. Ten je aspoň vynalézavej. OK, no dobrý. Jedeme dál. To byla jenom taková takzvaná vsuvka, taková perlička. Jo, tady zase nějaké filmové studie Motion Picture. OK. Tak pokračujeme dál, tady u kostela. Tady o pár ulic dál. Tady je jeden z mnoha underpassů pod dálnici, pod 101. A tady už to začíná. Mě šokovalo, když jsem viděl tady na těch trávnících mezi ulicema. Ty to i dokážeš celkem porovnat, protože ty tady kousek bydlíš, takže víš, jak se to mění, že? No já kopci nahoru, takže jsem to viděl už od začátku. Počátek byl takový, že tady bylo pár stanů pod tím mostem, nebo začalo to spacákama. To je asi tady tohle, hádej dvakrát. Od spacáků jsme se dostali ke stanu, od stanů jsme se dostali k stanovým domům. Už to se rozrůstali prostě všude, kde už to je fakt jako baráky, no. Třeba takový extrém jsem tady viděl teď, možná před týdnem, že tady normálně byla vyhořelá zaparkovalá kára trvale na ulici, uprostřed ulice. Takže se s tím nedalo hnout. A na to zapomeň, že bys tady mohl jít přes chodník to vůbec. A teď musíš obcházet ještě káru na ulici. Počkej, co je tady vpravo, hej. Víš, co je tady úplně nejhorší na tom celém? No. Že já tu tak často nejedu a vždycky, když tu jedu, tak mě to zasáhne ještě víc, protože to je tak obrovská změna, že nemá čumy. Tady mají instalovaný boudy městem. Kadibutky. Pojď se podívat tady do té ulice vpravo, tady jsem nikdy ani nebyl. Tohle je takový sociální centrum spojený. Tohle? Jo, spojený, víš co, s nějakou církví nebo něco, co se snaží pomáhat lidem. Myslím, že tady je žrádelna každou neděli. Tahle ulice je nejčistější k tomu, že když tady zaparkuješ, tak ti vymlátí v okno. Takže skvělá. Kdo seš. Skvělá ulice. Jo. Ty vole, no. To je dead end. Půjdeme zpátky. ukážeme lidem, jak vypadá to pod tím underpassem. Ale tenhle underpass jako dobře, je trošku víc okupovaný než každý nějaký jiný, ale to je tady standard prostě v Hollywoodu. Nám ještě potom ukážeme další underpass, který je dál a vidíte. Jediné, co tady je oproti San Francisku lepší, je, že tu nejsou jehly na ulici. Ty fakt nevidíš tady, ani ty víčka nevidíš prostě nikde. Ačkoliv drogy tady jsou taky jako brutální. Buďte rádi, že neucítíte. Tím pádem vím, že tohle je ten most, který vždycky lidi točí na Santa Monica Problems a na Street People v Los Angeles, protože to je přesně ty kokos, cože? Jsou tady maximálně rozrostlý stany, spojený dohromady. Nikdo tady nikdy nedělá nic produktivního. Vždycky jenom vidíš, jak sedějí a nadávají už možná proto, že mají mentální potíže, nemůžou si pomoct. To je neskutečné. Ale ne všichni, někteří je nemají. To je neskutečné. Právě tady jen tak čas. Dáme si tady kolečko. Jo, to je kandel, když to srovnáš s tím Palos Verdes, tak masakr. Cítíš to? Jo. Strašně, fakt strašně. Jak tohleto město může jako kdyby dovolit? Tady cítí rozpařený beton, spojený s špínou. Víš, jak je to teďka, jak to... suchou špínou, jak kdyby na tu špínu dlouho nepršel. Víš, jak to vypadá teďka úplně paradicky, když to srovnáš s tím, jak to město si hraje na to, že udělá nějakých pár zón, kde dá stany 2 metry od sebe, to se vyfotí na kameru, dá se to do novin, jakože my se staráme o social distancing a pak tady vidíš tady tohle. To víš, to je takzvaný žeton, který vždycky dávají média ven, aby to ukazovalo světu, že hele, jak se tady máme dobře. Jak jsme vymysleli systém, který funguje, ale není to nic víc než žeton, který v realitě nic neznamená. Token. No jo, a tohle popsal doktor Drew Pinsky, který známý doktor tady. Tenhle problém není jenom problém homelessu. Jo, to homeless není ani ten správný pojem pro to. Čím ten pes, ten je mrtvej tam, ne? Je to možný. Spíš tomuhle se dá už jenom říkat otevřený asylum, no, asylum, jak se mu řekne. Jo, prostě no, svokárna v open airu. Asi jo? Tu nebudem stát úplně, počkej, pojď tady, když to. Hej, to je kámo, ale i náš problém. Vem si, že pokud tohle je jako my, jako město, protože ty to město taky tvoří, já ho taky tvořím, všichni do tady žijeme, pokud tohle je jako přijímáné, že tohle je OK, tak jako nezmění se to, dokud tady prostě někdo nepřijde a nezatne tomu tipec a řekne prostě dál už ne. Konec. Jediný, co já vím pro sebe, že kdyby se tohle objevovalo na mojí ulici nebo tam, kde já bydlím, tak by nám nevydrželo dlouho. Nastoupil bys. To je jediný, co k tomu řeknu. OK. No tak my vám teďka ještě srovnání uděláme, ukážeme vám další underpass, který je tady jenom o pár bloků dále. A potom už se budeme postupně vracet místu, kde jsme vyjeli, ukážeme vám ještě, jak to vypadá v okolí CNN. A budou to asi záběry, které vám CNN samotná neukáže, takže jo, no. Jdeme dál. Má CNN před dveřma. Takže instituce na volnu, část třetí. Lidi sbírají hodně koloběžky a hodně takové nepotřebné věci. Jo, tomu ani nevím, že to je tady to. A tady jsme na druhé straně z té jídelny, kde jsme poprvé natáčeli před více dvěma rokama. To je na druhé straně tady. A pamatuju si, když tady poprvé lidi seděli jenom na pár sedačkách, některý výjimečně měli, se říká, spacáky, tak se koukáme tady na to. A tahle budova přímo zatím, tak to je barák, kde žijou důchodci. Takže tady platíš 3 rent. Takže tady žijou samý starý lidi a mají. Jo, takhle, okay. Wow, OK. O tomhle jsem ani nevěděl, že to tady je. Psycho. To jde dál a dál. Proto tady taky postavili tuhle bránu z obou stran, aby už tady dál nedalo procházet. Víš? Aha. Protože lidi se tady vždycky ztraceli, jo. Přelezli nějaký plot, co neměli. Já jsem barkrát viděl, pak už nevěděl, jak se dostat zpátky a byli uvězněný mezi plotama, kam se nikdo neměl dostat. Mm-hmm. A nemohli ven, protože ty ploty mají ty háky nahoře a všechno. Takže bylo pěkně. Tyjo, co to je tady? Další most, tady máš... Tak tohle je most, karavany tady. Hlavně. Klasický, každý takový most vypadá takhle. Tyjo, ty si děláš srandu ze mě, hej. Já tady nejezdím po té dálnici tak často, a když tu jedu... Já už jsem na tak zvyklý. No, a když tu jezdím, tak jedu večer většinou. Tady se nedá bohužel projet. Pokus. 21st century problems. Hollywood. Hollywood. No. OK, no. Jo, vrátíme se. To je Hollywood, část třetí. Jak se hezky říká Hollywood. Co podjezd, to domov. Na té druhé straně, ale musíme zmínit, že jsou takové pěkné platby. Sklady a na téhle straně je takzvaný kopec, který vede pod ten most. Kopec, který vede do kopce. Celý obydlel během posledního roku. Oh. A tady bydlím asi nejblíž ze všech těch míst. Já mám taky pocit, že po tomhle videu ty kolečka vyhodíme, hej. A tady se tady postavil takovou protekci proti větru a proti tomu, aby se lidi koukali. Takzvaná plenta. No. Jo, tady jsou takové pěkné malby ikonických. To jsou prostě hollywoodský ikony na tom. Přesně. To jsou sklady, no. A tady jsou taky hollywoodské ikony. To jsou domovy. Hned naproti. Jo, další prostě. Já jsem viděl opravdu každý krok, jak se tady developovalo, jak se tak hezky říká. No tak ty tu máš denně, víš co? Neviděl, no. Já tu jedu jednou za uherský rok a nechápu. Tam jsem viděl, že něco muselo hořet, nějaký plasty. Tam jsem viděl jehlu na zemi, to byla první jehla dneška. Takže... To je bordel, sleduj tady ten bordel. Ukázka. OK. Tak teďka už dáme tu CNN-ku, ne? OK? Tak jedeme... Sleduj ten bordel tady, jej, co to je? Lepší a lepší. Sleduj ty dálnice. Jednou jsem dokonce, když jsem vracel do Hollywoodu, jel jsem ve Svíkáře. A když jsem viděl, jak to takhle vypadá na tom výjezdu, tak si stydím říct, ale měl jsem v autě nějaký bordel, tak jsem jenom odevřel okýnko a vyhodil ho ven a přidal ho k tomuhle. No tady už je to něco jiného. Tam další. To je hnus. Tady jdou čtyři... Tady jdou jehly vidět hodně. No. Tak volte modře, ať to může pokračovat ten bordel tady. Čum, kolik tady je těch... Dívej se, kolik je tady těch vršků, těch jehel. Tady tam jsou taky, tak kdyby tady někdo vyhodil pytel s těma jehlama. Ty vole, tohle je bordel. Co by proti tomu měl někdo udělat? Napište v komentáři. Ale hlavně jsme zakázali brčka. Jo, to je důležitý. Sleduj to. Další jehla. Hej, tady někdo přišel a vyhodil tady všechny jehly, které používal jsem za týden. To je strašný. Další jehla. No. Třeba volit neustále modře, aby to tady ten bordel neustále rostl. Skvělý, tyjo, skvělý. No, tak hej, takhle, hej, jak to tady bylo v pohodě, problém, tady to bylo úplně v pohodě. OK, jedem před budovu nebo k budově CNN spíš. Tak teďka jsme tady u budovy CNN. CNN, Cable News Network, tady si můžeš každý den přečíst, co jsou nejnovější zprávy. Tady to jede. Jako v New Yorku. Jenomže tady, tohle vám asi CNN neukáže, co tady se děje před jejich budovou. Zprávy tady spacák, tady přímo na chodníku. Tady, tohle jsou jiné CNN zprávy. Tak takhle vypadá okolí CNN budovy. OK. Teďka vám ukážeme ještě jednu takovou ulici, která je tam vzadu těch stromů. Je to asi tak 4 bloky od té budovy CNN, jo? Takže teďka se teleportujeme tam. A potom vám ukážeme už jenom poslední věc, protože už toho máme celkem dost tady. Alespoň já. Jo, není tady vzduch. Jo, ten vzduch je tady masakr. Tak, jsme tady pár bloků od CNN budovy. Tady tohle tady taky nebylo ještě před pár dny tady. tady to tok. Jo, vidíte, jak to tady osídlujou všichni, ty ulice. Tady už jsou dál rodinné domy. Tady jsou nějaké biznesy. A ono celkově, kdybyste jeli po Sance tu dál, tak uvidíte jako peckovní věci, tyjo. Hlavně kolem 7-Elevenu a tak. To jsi viděl tady? No, už jsem chvíli ne, ale ne, překvapuje mě to. No, no taky ne. Tak, teďka vám ukážeme poslední věc pro tohle video a to bude kolovna. Jo, takže uvidíme se u kolovny. Takzvaná kolovna. Tak se podívej, tady máš nově developované budovy, vysoký. A hned vedle nich je pohled na Tady je nižší zástavba zase. Tak tady jsme u kolárny. Jestli tohle zůstane, až se otevře svět a lidi se začnou stěhovat do těchto komplexů, tohle taky nový jsem se ani nevšiml. Takže představte si, že bydlíte tady, tady platíte tak 3,5, 3. Se tam ještě nezačali stěhovat, až se tohle celý otevře společně se světem. Jak dlouho si myslíte, že tohle tady bude ještě tolerovaný? A teďka koukejte na tady toto, jo? A počtěte do komentáře. Tady tohle je světoznámá hollywoodská kolárna. Pokaždé, když tu jedu, tak se tady rozebírají kola. Dneska jich tady jak na podporu moc není, ale ukážu vám, jak to vypadá tady ten blok a objedem to. To je děs. To je plný, podívej na to. To je děs normálně. To vypadá, kdyby tam vybouchla bomba. Vidím ty muchy, jak kolem toho bordelu lítají, ty vole. Tohle je v Americe fakt ne tak často vídaná záležitost. Já bych řekl, že v těch velkých městech je to naopak hodně častá záležitost, tyhle, fuj. To byl kandel, hej, tam byl instantní covid, kámo, v tom. Ta jehla, hej, jak je zapíchnutá tady v tom, sleduj. Děje se tady, jak na mě kouká ta jehla, ta oranžová. Jo. Vidíš to? Jak, halo, já jsem tady taky. Natočte mě taky, kluci. Jehla. Jo, nebojte. Mám takovou chuť vyhodit ty kolečka z toho skateboardu po dnešku a ten skate hodit do kyseliny. V kyselině, přesně tak. Tady vždycky na tom rohu, tady rozebírají ty kola. Tady je parkoviště největší, ano. Dneska jich je málo, tady máte, ale... tady vidíte, tady se, na tom se to rozebírá, to jsou stojany. Prodej o víkendu. To jsou rávky a všecko tady máme. Tady jsou grily. Tady pan starosta poskytl umyvadlo. Fuj. Hej, těch jehel je tady taky dost. Beru to zpátky, že tady nejsou. Jich tady fakt taky dost. OK, ale tohle by stačilo pro dnešní video. My už toho máme dost. A pojedeme se nadechnout někde jinde, kde ten vzduch voní. A je nám jako líto, kurma se ten Hollywood ubírá, ale je to čím dál tím horší a osobně si nemyslím, že tady anytime soon se může něco spravit, jo. Uvidíme. Dobrý, budeme to dále monitorovat a budeme tomu věřit, že náprava je možná. Takže se mějte a zase někdy příště. Čau.